Tří dnů, tedy dnes, v sobotu a v neděli, bude dělat svět lepším místem. Nejenom stávalo, když jsem se vracel ze školy domů, vytahoval jsem takhle právě mobil z kapsy, tak kolikrát jako jsem tak nedával pozor, ten mobil vylítnul a třeba se rozbil. Tak jsem si říkal, že by bylo dobrý naučit se ho na nohou zastavovat, aby se tohle nestávalo. Samozřejmě, když ten mobil vylítne před tělo, tak je to jednoduchý, toho zastavíte na špičce. Horší to je, když ten mobil letí takhle trošku do strany a právě ho musíte zastavit v tom skříženém zastavení. No, ale já jsem se chtěl naučit věc, kterou nikdo s tím telefonem neumí. A konkrétně, že se to vyhodí z toho skříženého zastavení. Ten telefon poletí, obkrouží mi hlavu a zase se vrátí do té původní pozice, ze které vystartoval. No a tady jsou tři možnosti. Buď ho trefím ten telefon už hlavou a pojedu asi někam na pohotovost. Nebo ho netrefím ani hlavou, ale bohužel díky tomu, že mám tři dioptrie, ani nohou. A to záleží, jak rychle Vašek běhá, možná taky pojedu na pohotovost. No a nebo se mi to podaří, doufám, že to patřičně oceníte, ale z vlastní zkušenosti vím, že všichni upřednostňují ty první dvě verze. Já teda ne, Vašku, ty doufám taky ne. Hele, buď úplně v klidu, jeden z pěti pokusů se vždycky povede. Chcete to vidět? Tak jdeme na to. Hele, hrozně hezký telefon, dávej se na něj pozor. A Vašek je občas naštvaný, když si ten telefon půjčuje. Vašku, co děláš vždycky, když se takhle na mě naštveš a trošku třeba, když nacvičujem něco, úplně se nedaří? Vašek takhle chce, abych taky trénoval skok do výšky. No ale nechme toho, pojďme se podívat na naše poslední vystoupení, se kterým jsme taky vyhráli spoustu mezinárodních závodů. Tímto se s vámi rozloučíme s naším prvním vstupem a přejeme vám hezkou zábavu. Poprosíme zase o hudbu. Díky. Thank you.
Mám slovo, protože ty víš o 72 hodinách asi nejvíc. Díky, Báro, dobré dopoledne všem. Ačkoliv vás tady zase tolik není, ale já věřím, že mě slyší i ostatní na zastávce. Takže ještě jednou vítejte na zahájení projektu 72 hodin roku NATO. Tento projekt konáme v České republice vůbec poprvé, nicméně už teď můžeme říct, že jsme poměrně úspěšní. A to z toho důvodu, že v tuto chvíli máme registrováno 215 projektů a chybí nám, tuším, že zhruba 30 dobrovolníků, abychom překonali hranici 11 000 zapojených, což je aspoň z mého pohledu velký úspěch. Projekt se koná celý víkend, včetně pátku, tedy včetně dnešního dne po celé republice. Zapojilo se mnoho organizací, mnoho neziskovek, mnoho škol a projekty, které se mohou se republice, nebo které si mohou, o kterých se mohou více dozvědět všichni, kdo bude mít zájem, tak jsou to projekty jak sociální, to znamená, je tady mnoho pomoci starým nebo handicapovaným, dále je tady plno úklidových akcí, kde se tady zase pomáhá přírodě, no nebo plno akcí, kde se opravují ploty, čistí korytařek, opravují autobusové zastávky. Takže během víkendu předpokládejme, že se udělá opravdu mnoho dobra, my jsme za to rádi. Když jsme před 2 lety stáli v bratislavském podchodu s předsedou Alešem Sedláčkem a čistili jsme tam ty výlohy od těch nelegálních výlepů, tak jsme narazili na jeden základní problém, a to, že byl nedostatek špachtlí. Takže Aleš vyndal svůj vizitkovník a zjistili jsme, že vizitkovník poslouží velmi dobře jako taková špachtle. My jsme se z tohoto poučili, špachtlí jsme nakoupili snad dostatek a já věřím, že nikomu tady nebude chybět materiál k tomu, aby nám mohl pomoct. Krom toho, co vidíte tady kolem, to znamená čištění těch nelegálních výlepů, čištění grafity, tak vás ještě rád zvu na natření velké betonové zdi, která je na druhé straně tohoto mostu, kde tedy už zase dobrovolníci makají už od těch 10 od rána. Dneska bude krásně čistá, věřme, že do neděle vydrží čistá a následně v neděli další dobrovolníci graficky stvární, budou zde stvárněná přísloví, což si myslím, že potom kolem jdoucí potěší.
tolik asi ode mě za Českou radu dětí a mládeže. Já ještě udělám to, že poděkuji tady všem přítomným, jednak panu starostovi městské části Prahy 8 za to, že nám poskytl tento azyl, panu řediteli Urbanovi za to, že nám poskytli finanční prostředky pro tento projekt a potom Báře a Filipovi za to, že svojí tváří přispěli k tomu, že tento projekt snad bude úspěšný. Díky a já tedy předávám slovo panu starostovi. Dobrý den, vážení. Děkuji za slovo. Myslím, že to nejpodstatnější tady bylo řečeno. Já musím říci za sebe, že ve chvíli, kdy jsem byl seznámen s projektem 72 hodin roku na to, tak od prvního počátku mě tento projekt velice, velice zaujal. Je to jeden z projektů, který opravdu považuji za velmi smysluplný a nejenom po té stránce, že se dává do pořádku naše okolí, které bohužel v mnoha případech je takové, jaké je, a je takové zejména vzhledem k lidské bezohlednosti a vzhledem k tomu, že řada lidí nepochopila, jak by se měla chovat. A proto tyto projekty jsou bezpodmínečně nutné. Já jsem rád, že je to projekt, vlastně, který je zaměřen zejména na mladou generaci, na děti, že byly osloveny základní školy, aby se do projektu zapojili, protože to je důležité proto, aby budoucí generace nežily na skladištích odpadků, černých výlepů, nelegálních grafity a tak dále. Ale na tomto projektu mě zaujala i jeho další část, která je stejně důležitá, a to je práce se seniorami, to znamená práce se staršími lidmi, kteří možná neměli možnost se ještě seznámit s počítačem, s výpočetní technikou, a v rámci tohoto projektu se mají možnost s tím seznámit, mohou poznat takové věci, co všichni z vás, kteří zde dnes jsou, velice dobře znají, jako je Facebook, ICQ a tyhle ty věci, takže i tohle z toho mě na tom projektu zaujalo a jsem nesmírně rád, že naše městská část měla tu možnost tento projekt nejenom podpořit, ale že i na naší městské části byla celá tato akce odstartována, do které, a jak již bylo řečeno, ta čísla, která zde padla, to znamená tisíce a tisíce dobrovolníků, více než v tuto chvíli 200 projektů, to jsou čísla velice optimistická a já doufám, že nezůstane pouze u tohoto projektu a že tyto projekty budou následovat a že se v nich všichni zase spolu potkáme. Děkuju. Tak já děkuju. To byl pan starosta městské části Prahy 8, Jiří Janku. A teď už předávám slovo, jestli tam předáte mikrofon. Dobře, tak pojďte do toho. To je pan ředitel odboru pro mládež MŠMTČR, Michal Urban. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji za pozvání na zahájení projektu 72 hodin. A my máme na ministerstvu školství výhodu konkrétně na odboru pro mládež, že my podporujeme podle mého názoru samé takovéto smysluplné projekty. Projekt 72 hodin je nicméně výjimečný podle mého názoru tím, že podporuje dobrovolnictví v takto masovém měřítku napříč všemi oblastmi, kde se dobrovolníci vyskytují. A jsem hodně zvědavý, jaké budou výsledky, ale už ta čísla, která zmínil pan Šejtka, jsou daleko lepší, než byly naše původní očekávání, takže držím palce, ať to takto dál pokračuje. A z toho našeho pohledu vlastně tento projekt nekončí za těch 72 hodin, ale pro nás je důležité, aby ty 3 dny, kdy se budou konat všechny dobrovolnické akce, tak aby se díky tomu namotivovalo co nejvíce dalších lidí, kteří by se dobrovolnictví dále věnovali, a aby tento projekt byl pouze takovým spouštěcím krokem pro další aktivity, které už nebudou tak medializované, tak viditelné, ale které jsou důležité, aby se děly, protože čím víc mezi námi bude lidí, kterým nebude lhostejné, jak to vypadá kolem nás a jak mohou přispět bez nároku na odměnu ve prospěch druhých, tak tím se nám všem bude žít lépe. Takže ještě jednou držím palce všem, kteří se podílejí na projektu 72 hodin, aby ten dopad byl co nejvyšší. A touto cestou děkuji všem dobrovolníkům, kteří se zapojí do tohoto projektu. A strašně moc vás prosím, abyste se stali takovými pochodněmi a nakazili tím svým nadšením i lidi ve vašem okolí, aby dobrovolníků bylo co nejvíc. Děkuji. Tak dobrovolnickou pochodeň teď zažhne i herec a patron projektu 72 hodin ruku na to Filip Cíl, který taky má informace o ještě dalším takovém hezkém projektu, řekněme sportovním, který má pomoct dětem z dětských domovů. Tak Filipe,
je to tvoje. Děkuju za slovo taky. Vítám vás všechny, dámy a pánové. Já bych na začátek chtěl říct, že mám z toho strašnou radost a opravil bych slova Ondry Šejtky, který říkal, že po tom, co tady zmínil a zveřejnil ty čísla, vlastně 215 projektů, já jsem si ještě asi před třema dnema myslel, že jsme na nějakých 8 000 jako dobrovolníků, ty si říkal nějakých 11 000. Říkal si, že to je docela úspěch, já bych to poopravil, že, že to je obrovský úspěch. Jestli 11 000 lidí dělá dobrovolnickou činnost v České republice, tak je to něco neuvěřitelného pro mě. Chtěl bych v rychlosti pozvat taky na tu akcičku, kterou jsem díky patronizaci, za kterou jsem strašně rád a vážím si toho, udělal. Bude se konat dneska odpoledne ve 14:00 na základní škole Petřiny Jih a v neděli na galerii Harfa na tom Třešním parku od 11:00. Jedná se o takový basketbalový charitativní turnaj pro děti z dětských domovů. Přítomny budou hvězdy z první basketbalové ligy český a spousta herců a známých osobností, třeba Ivan Trojan, Kuba Štáfek, můžete znát ze seriálu Ulice a tak dále. Myslím si, že to pro ty děcka bude úplně neuvěřitelný zahrát si tady s těma lidma a dobrovolný vstupný, který tam dáváme na tu akci, tak bude věnováno potom tomu dětskému domovu, což si myslím, že byl nápad velice dobrý. Takže já ještě jednou nerad mluvím dlouho, protože to neumím a ještě jednou moc krát děkuju a vážím si toho, že tady teďka stojím. Děkuju. A přeju strašně moc štěstí dobrovolníkům v rámci celého projektu. Díky. Díky, Filipe. No a poslední slovo dostane žena, Barbora Vida-Kolářová, která také je patronkou projektu 72 hodin ruku na to. Tak já vás tady taky všechny vítám. V první řadě bych chtěla poděkovat Ondrovi, že mi vůbec nabídnul takovéhle čestné místo, být patronkou takového krásného projektu. Jsem ráda, že můžu být takhle v čele a že můžu podpořit takhle hezkou věc a doufám, že se vám bude dařit a že těch dobrovolníků bude postupem času víc a víc. Já sama vím, jaká je to práce dělat takovéhle dobrovolnické akce. Sama se snažím dělat pro děti z dětských domovů Mikuláše. Děláme takový speciální projekt, jmenuje se to Mikuláš na vodě. A sama vím, že je to opravdu těžké. Takže přeju hodně sil, držím palečky a ať je těch dobrovolníků víc a víc. Děkuju moc. Díky. Díky všem, děkuju Ondřeju Šejtkovi, děkuju i panu starostovi městské části Praha 8 Jiřímu Janku, řediteli odboru pro mládež MŠMT ČR Michali Urbanovi, herci a patroni projektu Filipu Cílovi a také krásné Barboře Vidě Kolářové. Děkuju, užijte si krásně.